Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu si zahrajeme Reload Update, tak si vemte něco dobrého pití a jídlu a my jdeme na to. Tak my letíme a já nevím kam spadnout, já jsem to trošku hrál s kamarádem, jsem si to už zahrál, ale já fakt jako, když jsme to hráli, tak já fakt nenašel tu, kam bych chtěl padat, prostě můj landing. A jako, když říkám trošku, tak fakt jenom trošku, ale spíš ona je hrozně rychlá zóna. A hrozně má mapa mě přijde. To je takový, co bych tomu vytkl, ale zase je tady hodně barelů a i ten loot mě celkem jako baví. Nemůžu lhát, ale prostě musím bohužel vytknout tu zónu, to je hrozně blbá, protože jde hrozně rychle a to pak se jako nezvládá, no. Takže jsme furt fightili vlastně jenom na zónu. Nice. What I need. Nice. A ty ne. Nice. Ale tak jako nic moc ne.
nemám doprčit ani žádný rotate. Takže nemůžu rotateovat nějak dobře. To je jenom samý. Tulululu. Bum bum bum. Kolik se obestavěl? Kamo, proč nemám takový prostě nejťáky? Je důležitější rotate než, teda rotate, healy než rotate, když už takhle. Kámo, no nic. Tak doufám, že jste si tohle video užili, jestli ano, tak nezapomeňte dát like a odběr. A já se s vámi loučím u dalšího videa. Zatím čau čau.